Jirko, jaký to byl dnes zápas proti Jitřinci? Tak byl to zápas hodně o trpělivosti, jelikož my jsme byli celý zápas lepším soupeřem, měli jsme hodně navrch, ale ještě 7 minut před koncem jsme pořád prohrávali 2-1, takže bylo to jenom o tom, jestli budeme trpěliví a počkáme si na tu příležitost, která nakonec jsme to zlomili a dali jsme 2 slepený góly. A pak už jsme si to vítězství pohlídali. Vy jste velice dobře začali, byl to záměr na soupeře takhle vletět a vstřelit rychle branku? Tak hlavní záměr byl udělat 3 body, to znamená, my jsme k tomu zápasu takhle přistoupili a od začátku jsme do nich šlapali a na Třinci to bylo hodně vidět, protože druhou půli odpadly úplně a ta poslední pětiminutovka, tak to už patřila úplně jenom nám a dotáhli jsme ten zápas do vítězního konce. Rozradíte, co jste říkali v kabině, přeci jenom ten stav byl nepříznivý, nevyhrávali jste? Tak vytkli jsme se nějaký chyby, které tam byly v tom prvním poločase, protože jsme obdrželi 2 branky, nicméně já si myslím, že z naší strany to byl nejlepší první poločas v sezóně, takže my jsme si řekli, že v tom budeme pokračovat a jenom si počkáme na ty góly. Vy jste stále věřili, že se to podaří překonat obranu Třince, že ty góly padnou? Jo, tak já jsem pořád věřil, tam. Jenom jsem nevěděl, jestli to dáme 5 minut před koncem nebo 2 minuty před koncem, ale ve 3 body jsem pořád věřil. Teď vás čekají 2 zápasy venku, bude ta série slavistická pokračovat vítězství? Já si myslím, že jo. Já si myslím, že když navážeme tady na ten výkon, tak můžeme porazit skoro kohokoliv, takže jenom to zopakovat. Děkuji za rozhovor.